Takže na odpolední 33.12. Samozřejmě pro pobavení kotazky s výklopkama 16, 67, 68. No a střídač mi to přidal s tím, že první dveře občas cvičí, než se nějak špatně dovírají, tak se na to můžeme podívat, jo. Teďka jsem dveře zavřel, dveře se samozřejmě odevřely. Zavíráme na druhý pokus. Dveře se zavřely. A je tam teda fěkný fuk. Takhle se ještě do toho trošku hrknout. To úplně lítá. A obě půlky normálně mají dveře držet na fest. Jo? Takhle, takhle napevno mají držet dveře. Takže si zeptáme na vozovnu, co s tím míní udělat, protože se mi to vůbec nelíbí. Zkusíme to ještě odevřít. A je to tak nějak lítá. No, to jsou vlastně celý takový uvolněný strašně. Jako by chtěl někoho vylískat. Zavíráme. Ne? Kde se odevřel se? Lítá, jo. Takže se zavolám na vozovnu a zeptám si, co s tím, protože proč bych měl jezdit s takovýma divnýma dveřima, kterým nedůvěřují? Zavřem, zkusíme, jestli vůbec zavřo. To už jsem čtvrtý pokus. Víš, cvičí osy, tak to budu držet. Zavírej se, držím tlačítko furt, aby drželi. Ne. To zkusím ručně podržet, jediná možnost. Tak, pojďte, zavírám se a to chytím do toho ksídlo. A on se to šprajcel a píská to. Je úplně na prd. Teď jsou zavřen. Tak, jdeme do volebného vozovnu. Toto mě fakt nebaví. Takže převzal jsem na odpolední 23.4. Sice dobrý vůz, Vario, LF2, to je 1098, ale nějak se mi nezdá tady, že to je blbě uzavřená plošina, tak to nějak moc tady vyčuhuje. No, tady je to nějaký zmáčklý, to mi nic neříkal střídač. Musíme to navolit, tady to signalizuje. Takže uvolníme teď. Nic, ta plošina je mrtvá. Aha. To se mi ale nelíbí. Ani takhle to nejde. A je mimo provoz. A proč to není označený, proč to není napsaný? Takže zavolám na vozovnu. Zavolám na vozovnu, že tady, vidíš, teďka to zapadlo. Dáme ještě jeden pokus. Jinak bych to musel vyměnit samozřejmě. Jo, je to navolený, navolený na otevření. Takže zmačkneme, odjdem se dívat. Jo, už to jede, vidíš? A je to nějaký dobitý. Stop a zavřít. Ale mě by se nám zavřela. Aha, on to čouhá ven. Takže to musím spravit a nahlásím to jako závadu večír. Takže to mají poškozený. Tohle vidíš. Doufám, že to nebudu teda používat, ale rozhodně vozovna o tom musí večer vědět. Tady to zaslo, je to dobrý, dveře můžu zavřít. A vždycky něco si člověk musí fakt sám vyzkoušet, aby měl klid a jistotu, že to bude fachčit. Jinak to potom, když to je potřeba, pak najednou buď to nejde odevřít, plošina vysunout, nebo pak zavřít. A jsou s tím problémy.